Toto. Motýlek. Tohle. Lego. Lego, Lego, Lego. Lego do Mega. To je fake Lego. Fake Lego. Chavata, z Číny. Jak se tomuhle říká? Sichrhajska nebo spínací špendlík. Máte tady nějaký papuče? Tě s nima. Nechci se dotýkat tý podlahy, jak studená. Jo, hry i ta účtenka, která v tom byla, je od toho, ale je tak vyblená, že to nevím. Dajte. Otočte se. A až peřinka stáhne šátek, tak můžete hledat, co tam chybí. Tuška! Ano. A viděli jste někdo aspoň jedničku? Ne. Ta je úplně jednoduchá, ale... Není. Proto je to jednička. Já vím, když tak potom teda. Já vím taky. Jedno minimálně. Já taky jenom jedno. Chleb. Cizí. Cizí, jakože ne z České republiky. Dopravní prostředek. Chodidlo. Chodidlo. To není špatný. To není dopravní prostředek. To není chodidlo. Hele, prostě sebou říkej cokoliv, my ti to uznáme. Vůbec se jim podplacení, jako tu tam nemotorové vozidlo. Spisovatel, spisovatelka. To už tady bylo. To... Ne, to byl skladatel. Mám, ale fú. No, to byl strašně těžký písmo na tohle totiž. No, bě, no. Já nevím, jestli skladatel. Tam tak utek. Vylezu země, dva kroky vedle země. Vylezu země? Jo. Napíchnu taky na to. Ne, nevrátej ho tam. Jenom si pátu. Když se napíchnu na to. Taky. Okay. Pomáhá? Už musí, že se to dělá. Já se opeču. A Míša hraje, má babu Míša, utíkejte. Míšáku! 10-20 Miška. Prosím ještě jednou. Luberákem já tě, budem se nahoru. Já mě jsou nahoře, já jsem tam viděl i Adama tuším, ale... Ještě jednou hrupat. Ne, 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 ne. Tak pojď, Lucko, pojď. Dáte Lucie, co to si upije, to se vlastně Adam. Pojď, Adame. Dej, to mi nechal! Ty vole, to bylo to byla dobrá akce, to byla, kdybych udělal 2-3 kroky sem ještě, tak už bych jí nestihl. Takže byla, teď byla moc rychlá. Ale ty podvádíš. To kecá. 10-20 Veronika.
10-20, Klárka! U mě víš štrudly. Tyhle štrudly, jenom tyhle, jsou bez rozinek. Bez rozinek. Ale ono tam není rozinek moc. Takže každý si bere štrudlu jako... Jako, že si bere každý. Tak si jen to štrudlu každý. Ne, ale nestrkejte do sebe. Promiň. Ale ono to není už vařící, tak to znaš, že si nevaříš, ale... Je to studený už, že? Se to pro ní vezmu, to je jako studený. Tak, je to studený. Chceš vařit na lení takovou? Ale... To je nula. Takže 1-0. Bárko, tady hraje tu gravitace. Dvě nakloněnej zpět. Dobře. Já jsem vyhrával tady, trošku nakloněnej. Jo! 2-0. To je bofuku. To je dost masakr. Jo, pěkně. Já mám moje ruce. Jimmy, ještě ten listák, Adame. A vzadu je ten balón. Jo, jo. Diamant hledáme jenom dole. Co děláš, že máš dole nahoře? Já nevím. Tohle dolejde diamant, tak bude diamantový král. Prostě mu to vypadlo, no. Diamant. Tak hledej, já už jsem ho našel. Hele, našel ho Peřinka, našel ho Žáťa, to znamená najitelný je. Takže to byla naše dnešní výprava, která měla původně směřovat do žlutých skal, ale nakonec jsme se úplně na poslední chvíli rozhodli změnit cíl dnešní výpravy a odjeli jsme sem k nám do domečku. Myslím, že to byla správná a dobrá volba pro dnešek. Bylo to tady moc fajn. Chci pozdravit Honzu a Míšu na Nový Zéland, takže zdravíme vás. A teď se můžete podívat ještě na to, jak skalní děti doputovali do Austrálie. Bobina štěká za plotem. Můžeš? Jo. Zdravíme skalní děti z Austrálie. Ahoj Žáťo, ahoj celý oddíle. Byla se po tobě pavouk. Do prčic, tak ho sundej. Na krku. Na krku, ty vole. Nějakej malečkej. Bože. Slíbili jsme vám, nebo požádali jste nás, abychom vytiskli naši společnou fotku a zakopali ji pro nás na nějakým důležitým místě v Austrálii. Tak to teda činíme. Tady jsme vytiskli fotku, jenom teda je taková nedotisklá, ale to asi vůbec nevadí, jako symbolika to stačí. A jelikož my... Daisy, kam? Míšu tahá pejsek. A musíme ji držet nakrátko, protože tady jsou všude hadi, takže musíme být opatrní na pejska. A jelikož my sliby plníme, tak tady takhle činíme. Zakopeme to tady na tom místě. Tady dole je farma, kde jsme bydleli. A máte tady takovejhle krásný výhled. Takže myslím si, že je to dost důstojný místo. A teď se jdeme podívat na to. Jo, nechal jsem to takhle ve schránce, v plastový teda. Původně jsem to chtěl dát do něčeho papírového, ale ono by se to rozložilo, tak tady to se bude rozkládat delší dobu, je to teda plast, není to jako úplně ekologický, ale zase to má aspoň nějakou... No, dej si. Zase to má nějakou hodnotu pro budoucnost a třeba to tady někdo najde. Tak. Tyjo, pěkně se práší. Nechce vám dát hluboko. Snad to neucítí nějaký zvířata. Aby nás hnedka nevykopali. To nějakých 30 čísel? 20?
Tak. Že jsem to takhle popsal. Tak. Zky do ruličky. To takhle zlomím. Tak. Daisy. Tak, a je to. Takže už tady naše společná fotka leží, má krásný výhled a my teďka dneska odlítáme na Nový Zéland a ozveme se z Nového Zélandu, ale do Austrálie se ještě vrátíme, takže možná se nějaká fotka bude zakopávat ještě ve vnitrozemí. Ahoj, zdravíme vás. Ahoj.